autobusy jedou pro nás. Ty píč. To je parní. Hoši, to je parní. Vedoucí souboru, já musím dopředu s panem Tomáškem. Ano, jak se vám líbí autobus? Je to super, je to taková loď. Maminka počítá dětí, macha. A pan průvodce ze spíčí. Dobrý den. Hlavně vracejte ty podchálky, jo? To není chodníčková na dálnici, jo? Natočím tě, pleť. Počkej, to je tak teď. Ovčí babičko. Co to bude, ovčí babičko? Ovčí babička si plete. Hele, oni jedou znova, tak tam jdi za nimi. Počkej, ty plete? Zpíváme. Mají barkoči. Neznáme slova? Špatně. Můžeš sobě na šišmičky zarobit. Ty jsi z horu. Tak Klárka to jako není. Já projdu. Můj kroj. Dne si to. Ne, ne, Baro. Tak to máš. Je jako v práci, tak to znáš, ne? A počkej, jak sám přehnul, vidíš to? Takhle jako. Tak, bardzo dobrze. Bardzo proszę. No proszę. Už rysujeme. Ile wedle uznania, jak się będzie podobał, tak? Jak się będzie podobał, po prostu może być mniejszy haberek, zahaczyć. Nie máme tak málo chutí. O, mogę? Já tu červenou, to se bude hodit na ten starodávný, budu mít kyty. Mi dáte všechny kytičky. Co to je? Vyšel cigán do hospody a i z frajáků, pěkně spolu jako vždycky na kozálku. A já tam nejsem. Ale jsi. Ale... Já jsem dneska dala takovou kupičku a takovou. Já si potřebím. Čechách je Žabec a v Polsku je Lublin a okolic. To je na východní Polska. No, to neví. Víš, že bude ve filmu. Můžeš. Maro, ty piješ, jo? První pivo je. Teďka mi schválil a ty mi to neschválíš. On se ptal první. Když se to musí naučit, ne? Ježíš, ale teď vám ne. Ne, pivo. Polské pivo? Jo.
Dám do toho vatušku, jo? Ať to nestratí, jo? Já jsem říkala, že by byla sranda, pokud ještě tak malé. Po levé straně košťol eucharističný. Jak jsou tady minerálky. Jo, tady už je to plné. Pozor, kamera jede. Tu se mluví po pouze. Každý má svého souseda, nebo ještě? Nebo nám někdo chybí, no tak krásné, muzika je v pohodě. Naložená, že? Prváška. Je to crazy. Crazy. Já budu mít práce. Ty si to děláš sám? Můžete mi